něco. A jí s tím Richem ještě kousek dál. Já jak už napraši. Hej, jasně. Dělám čestu a najednou mi svář, nebude, co jsem dělal. Tady mají všude ještě. Taký drobný, ale když že to furt žive, tak to... Pak to zkuste teda ještě s detektorem. Ne, ale to si označíme, ne? Jako, ještě jednou musím říct, musíme se tady chovat trošku jinak, než kdekoliv někde na poli, jo? Tady to musíme opravdu zdokumentovat tak, aby to mělo nějakou hodnotu. Vlastně tady to budou řešit archeologové, tak zve to? Nevypadá něco extra, já to ještě zkusím. Tady nad kamenem pojď. Zkus to pod ten kamen, jestli ještě tady pod ten šutr, víš. No. Ale máš to skalibrovaný, jakože... To si musí taková, tam si nastavíš dobu kalibrace. To je tak 3 sekundy. Jestli to v tom... No? To jede, no. Tam je zatopí, není. Tak je teplo. Zdá se. Ne tady a nad kamenem projít, za ním, tam je 2 metry jenom tam. Jo, tak já to obejdu asi tak. No. No tak nic, tak jdeme dál kopat. Tady jsou nějaký kousky něčeho. Jak to vyplačil ten hřeb? Ten bordel tam je, no. Taký drobnosti. Co? Co, nebere mi to boty? Tak musel mít železný špičky. Martin je taky morovaný jak to. No? Martina vystřídej chvilku.